kamarádi, kteří tady se mnou jsou, Pavel Zběda, tady někde ten absolvoval do Hotla Schulz, takže nějaký lidi, ano, Honzíku, pořád lidí, pořád vypadá výborně, takže já to tady takhle rozdám. Tady tam bych dva silný muže, to znamená Pepu Vojtka a Petra, prosím tě, Koláře, bych poprosil každý takhle z jedné strany ten kotel, popadně ten kotel. Jo, to je ono, to je ono. Tak, hele, má někdo zapalovač, já jsem zapomněl na to nejpodstatnější, já nemám zapalovač, člověč. A někde by tam mělo být to cedo, no, jasně, prosím. Ano, asistent pyrotechniky, Tomáš Grip. Tak, hele. Čekej. No jo, moment, čekej, nespěchej. Ještě to zavém tou kořenku, lež to tam. Hele, Martine, prosím, podrž mikro na chvilku. Můžeš někdy něco povídat? Jenom budu držet, nebojte se. Držím. I palce držím. Hasiče, prosíme. Nic moc teda. Jsem čekal větší výbuch. Hasiče! Hasiči. Kdy naposledy to nehořelo? Tam máte někdo nealko nějaký?